zdravím vás od našeho kontejneru a dnes bych vám chtěla něco říct o tom, jak bude vypadat nebo jak by to mělo celý pokračovat, ale začnu tím, že prostě rozplánovat prostor v kontejneru je teda jedna věc, protože na papíře se to všechno nějak tak vejde, ale o tom, jak bude, jak celý vnitřek udělám potom doopravdy, budeme rozhodovat, až budeme stát uvnitř. Máme jasnou představu, kde by měla být zhruba koupelna, záchod, kuchyně, kde sedačka, kam bychom chtěli dát kamínka, kde se má spát, ale když vejdete dovnitř teď momentálně do toho uzavřeného prostoru, který je prostě strašně dlouhý, malý, úzký, takový jako hodně nepředstavitelný, nebo spíš tak to těžko se dělá reálná představa o tom, jak by se to tam všechno mělo. Věřím, že daleko líp se bude plánovat, až vyřežeme teď otvory. Ten prostor se tím pádem opticky zvětší a trošičku více se přiblíží realitě. Prozatím je to jenom, a já vám to schválně ukážu. Je to jenom takováhle nudle a představa. Představa, že v tom bydlíte, je teda hodnější. Ale to se určitě změní, protože všechny projekty, které jsme viděli, jsou prostě nakonec krásné. Ze začátku vypadají hrozně, je to samé železo, řezy, takové hrubé, špinavé, škaredé, a nakonec, když se to celé udělá, odpoří do plnější možnosti.